Za těmito dveřmi jsou schovaní ti lososi. Jsou už ve vaně. Poslední hodiny jejich existence, než budou upečení a spapáni. Dveře musíme urychleně zavřít, aby kočičky nebyly náhodou těmi jedinými, kdo si na nich pochutnají. Tady třeba je jedna. Tady je třeba šála, už se volizuje a říká si asi, že by to bylo dobré, že jo? Snad to na tu dnešní konzumaci bude stačit. Hlavně tady ten whisky prout, který jsem náhodou získal a pozháněl. Vinný prout a vařený pivní prout zde. Neříkám, že ještě mám i něco schované tam zatím. Doufám, že do večera oheň ještě vydrží a že ho zapálíme úspěšně. To je dokonce teda můj stín. Omlouvám se, tady je chatička moje, můj bivak. Moje nebe. Samozřejmě nechybí kocour, droveněk. No. A toto je to moje bufovo. To je to moje dolice bufovo. Tak na vycházce jsme zjistili, že tady skála a voda pod skalou zůstává vše při starém. Tady se teda na druhé straně něco řeže, ale to není skoro vidět. Voda odtéká, ostrov je na místě, ovšem nad ostrovem se buduje nový srub. A voda i nadále odtéká. Zde jsou mé kamarádky na výletě. Nevidíte jim do tváře, to jim nevadí. Já. Ještě trochu jiný pohled. Na srub a za ním teďka pojede vláček, kolejáček. Takej rychlý. Tak zde jsme nalezli v Těsnohlídkově údolí na začátku. Nějaký psí hřbitov asi. A tam dokonce i nějaký pejsek jde po nás. Jo. Takže tady jsou i živí pejsci. Kolo. Těsnohlídku, takový maký památník. Tomu asi, že ten těsnohlídek tady chodil. Někde si tady asi sedával a proto mu tady lidi udělali památníček. Já moc chodit nebudu, protože člověk je tím strašně zavolený. No, já jsem to stahovala, nemám na to flešku. Doufejme, že se nám podaří. No, už to jsou teda ty písmena, jsou dost vybledlý. To teda hrozně čitelné, ale přesto na tom nějaký nápis Těsnohlídek je vidět. Teďka to bylo, teďka je dost. To bylo v Těsnohlídek, uděláno roku 1929. Tady je, kdy se narodil a kdy zemřel pravděpodobně. To znamená, to bylo pravděpodobně k prvnímu výročí jeho úmrtí. Spisovatela Rudolfa Těsnohlídka. Průjezd cyklisty Těsnohlídkovým údolím.
Tak my jsme pravděpodobně objevili první vánoční strom, prvního adepta, číslo jedna, který určitě je to i podle té fotky. Můžete, jistě. Právě okolo toho jdou nějaký brňáci. Kvanta lidí se bylo podívat, jak ten strom vypadá, aby ho mohlo otypovat na webové anketě. Tak ještě jednou, tady dokonce je napsaný VS. VS znamená, že to je adept na vánoční strom. A to je vánoční strom číslo jedna. Na internetu se potom podíváme, jak si stojí a jaký je dobrý. Drobné panoráma od Reslovy hájenky, co všechno je vidět, když se tady rozlížíte. A i lidi tady jsou. Podzimní nálady. Nic to nežere. Děvčata, podívejte se do kamery. Podíváme se do kamery. Libo, Marcelo. Děkuji. A zase jsme zase u lesní hájenky Reslovy. Panoráma lesů, vod a strání, lišky bystroušky nad Bílovicemi Svitavou. Tady vidíte Helenu, jak nás fotí, jak odpočívá svým nohám po několika kilometrech. Ano, Liba to řekla dobře, doufám, že to bude slyšet. Vypadá, že jedině Marcela je aktivní, fotí jak o život. Jo. Zkusíme se podívat, co tam má. Je kůň. No to se musí vyfotit, kůň. To vyfotí to s koněm, ne? No je fakt koníček. A on fakt jde. Koníček jde dolů. K lolkové studánce jde koníček. Vidíš? Tak tady je vidět jednak Marcela telefon, kterým fotí to, co fotí. Kříž pozadí. Vidíš to? Jo, povedla se. Teďka... Na tetčice spíš, jak jsem byl tenkrát na těch dětech.
to je to železniční tady s tím borcem, co nás tam jako zapustili. A odtud jsme přišli z prvního válečního stromu. Je tam? Vidím, už je to úplně stejný jak tam, taková čára. Ale tak jsme dobří teda. Tak to jo teda. Šištičky. Ten to vypadá dobře. Dvojka. Toto je dvojka, ano. Tak to dobře hlasovala. Dobře, mě se líbí taky. Oni všichni se ti hlasují jenom podle toho obrázku na tom internetu. Tak tenhle vypadá líp. Ten to je právě, ten to je lepší. No, tak proto jsme taky. Proto jsme taky sem vyrazili. To je největší překvapení celé akce. Objevili jsme zase VS, ale u úplně jiných stromů, než jsou na fotkách. To je jeden strom. A vedle je opět strom. Jsou velice hezké. Jsou ty stromy velice pěkné. Holky, objevili jsme álej. Álej adeptů vánočních stromů. Tady jsou jedličky a všichni mají VS. A mají VS? Jo. A to možná bude to večer, někdy se baví do nějaké školy nebo tady. Jasně, to bude prostě vánoční stromek, který není učen pro náměstí Svobody. Zde začíná zajímavý průsek a vedle se objevuje mohutný prostor modřínového háje. Všecko je modřín, je nějaký nízký. Zřejmě tady pěstují možná na zrnu, na šišky. Protože to takové malé ostříhané se zdá. Prostě sad modřínů. Krásné panoráma nad Lidušťinným památníčkem. Se třema kamaškama. Liba, Marcela, Hela. A tudy oni budou muset jít. Touto cestou. Už jim ty nohy evidentně neslouží. Krásné panoráma. Nad Bílovicemi. Tady prosvítá mezi stromy obec Bílovice nad Svitavou. Tipuju, že toto bude ten třetí strom. Podle tady té neupravenosti vpravo. Tak tady by mohl být ten někde mezi těmito stromy ten třetí strom. Ale nenašli jsme na tomto VS, tak si nejsme jistí. Uvidíme, jestli dál ještě nějaký jiný bude. A teď malé překvapení. Panoráma mého současného trvalého bydliště. Obec Bílovice nad Svitavou. Vlevo teďka škola dole. Polánka. A zase les.
A tady jsou nějaké žejštiny. Hoďte na mě o pohled, děvčata. Halo, Libo. Heleno. Marcelo, Libo, podívejte se. My jsme se podívali, jdeme. I takovéto zajímavosti se u nás v Bílovicích v lese nacházejí. Marcela tentokrát fotí lidůvčin památník. Neví, co z toho bude. Já už to mám. No zkusím to, ne. Mě tam vadí ten strom zatím, víš? Marcela mě fotí. Takže oni ji našli právě pod tím stromem. Aspoň já vím, ale tak když to fotí... Aspoň teoreticky, protože myslím si, že ten strom ještě tady nestál v roce 1922. Si myslím. Tak. To je ten strom, který podle mě 22 už nebyl. Ještě nebyl. Tak. A teď jako takhle s tím jedu? No, to tam všecko tam... To... No, tam mám teď trávu teda. No, tak já hlavně mě, tam mě a... Abych poprosil památníček a ty to stačí. Ty tam teď seš? Marcela mě pěkně točí. To no pěkně ne, to ještě nevíš, co tam bude. Ještě tady to lidušťin. Tady stromečky. Tady někde našli tu lidušku a tady stojí unavený buf, kterého točí absolutně živá Marcela.